Davide, prohráli jste s Kladnem, jak jste viděl ten zápas? Tak já si myslím, že dneska to bylo i doznačný, si hokej najdu bránu, bohužel jsme měli spoustu šancí a dneska rozhodlo to, že jsme dali góly, nic jiného. Čím to podle vás je, že se vám střelecky na Kladnu doma tolik nedařilo? Nevím, no já nevím, těžko se to hodnotí, já si myslím, že tady brankář Chábera dneska podal výborný výkon a prostě šlo vidět, že jsme to tam netrefovali, všechno jsme dávali do něj a já nevím, prostě je to o štěstí, buď tam ty góly spadnou, nebo to tam nespadne, to je takový hokej, prostě to se nedá nic dělat. Klíčová byla 29. minuta, tam jste dvakrát rychle inkasovali, co se stalo? Já, abych se přiznal, tak jsem to třetí golení neviděl, to tam spadlo nějak z posebranky a tam prostě bylo oslabení 4-3 a tam, já nevím, tam si, já si myslím, že tam se prostě musí k tomu hráči přistoupit trošku rychleji a tam prostě Patera ten ty přihrávky umí, to šlo, každý to prostě viděl, že to tam přihrál přes dvě hokejky do prázdní brány, já si myslím, že, nevím, ale já si myslím, že klíčová pasáž, prostě tady ty baráže celý bylo domácí prohra s Olomoucí 1-3 a tak to prostě ne. Dokázal byste najít ještě nějaký další klíčový okamžik té baráže? Vy jste teď zmínil ten domácí zápas s Olomoucí, ale ty těsné výsledky byly i jinde a goly v posledních minutách také, tak byl opravdu ten domácí zápas s Olomoucí jediným klíčovým okamžikem? No, já si myslím, že nás trošku hlavně nalomilo ta první porážka v Olomouci, když jsme dostali gol v poslední minutě prakticky z ničeho a tam si myslím, že se to trošku tam jakoby na nás něco padlo a od té doby jsme vlastně prohráli 3 zápasy po sobě nebo 4 a tam bych hledal trošku takový ten zlomový možná okamžik té baráže, protože do té doby jsme třikrát vyhráli a my jsme to perfektně rozjetý, ale říkám, tam nás trošku ztratil ten gol v poslední minutě v Olomouci a bohužel. Mohlo nějakým způsobem hrát roli i to, že jste možná měli trochu křehčí psychiku po tom průběhu té základní části? Já si myslím, že asi jo, že to prostě, že to muselo na ty hráče dolehnout, protože tolik porážek, co se tady letos v Chomutově, kolik jsme měli, tak to prostě není normální a myslím si, že s těma hráčima to trošku zamává. Bohužel jsme si řekli, že to hodíme za hlavu a že tady do té baráže půjdeme čistou hlavou a říkám, začátek se nám prostě povedl, ale bohužel pak si myslím, že se to trošku zlomilo v té Olomouci a trošku tam na nás padá taková ta deka a pak si říkám, tady ta baráž je prostě o jednou, o dvou golech, o využití přesilovek, obraní, oslabení a bohužel jsme těch zápasy nezvládli a říkám, my jsme doma neporazili Kladno, takže já si myslím, že prostě, že se nedá dělat, ale že jsme tam spadli do toho zasloužení, no, protože ty domácí zápasy jsme prostě nezvládli a když prostě chceme uhrát tu extraligu, tak ty zápasy se musí doma uhrávat. Cílem asi bude okamžitý návrat, co vy budete u toho? Já říkám, já mi skončila smlouva, já ještě nevím, co bude, ale určitě bych tady chtěl pokračovat dál, protože říkám, je tady skvělý zázemí, je tady skvělá mládež, myslím si, že do budoucna tady je chomu to schopný poskládat vlastní manšaft z vlastních odchovanců, z kluků, který jsou tady prostě pracují v mládeži a myslím si, že by byla škoda, kdyby se o to nepokusili, to určitě se pokusí, ale já si myslím, že tady prostě manšaft na příští sezonu, že tady prostě je schopný, který tu extraligu prostě může úplně v pohodě obojovat.